Kávička, čokoládička, občerstvení, počkáme na ostatní. A budeme pokračovat, už to máme asi jenom hodinku a budeme na místě. Takže my si dáme kávičku. Už jde něco přes hodinu. Jo? Přes tři už. Další část naše výpravy. Co? To asi nejlepší. Zůstaneme tady. Nezůstaneme, jdeme na ryby, ne na bar. No to je ono. Tak jsme dorazili. Nosíme věci na místo, je to pěkná fuška. Už je skoro večer, už na to moc nevidíme. No ale inspiraci jsme si vzali, tak ono to nějak půjde. Tak jsme to už skoro nanosili. Co? Tak už jsme to skoro nanosili. Pustíme se do stavění bivaku. Ej, že tady nejsou moje pruty? Jsou v autě ještě. A už začíná být tma, takže budeme asi točit až zase zítra. Máme tu ráno, po úspěšné noci, teď už zase něco morduje. Jen mu to utání trochu. V noci to bylo horší. Ale to byl bojovník. Hebert to, že je poloviční, neschytil. A teď já jsem na šatře. Ale stej se vody po a nešlapej po vajglech. Ale jako, bude se to ještě tady to nezmou. Vyskočil. Dvakrát už asi. No a už je u tebe, ale nech to jde. Jaká noc? Už to nejezdí.
poslední výpad. Jo. Nežku, bej s tím. On leží. Leží? Leží, on se pak rozjede. Tak to radši povolím. Jo, už jede, už. Vidíš? Už pojede. Teda, ale tohle bude něco většího, protože já se s ním nehnu. Nedá pot? Jezdil. Asi něco většího. To je dobře. Tohle fakt asi, nevím. Trošku mu zatáhní malinko. Se nefláká. On se bude flákat asi i tak. Tak trošku si namotej. Já si trošku utáhnu. Máme tu sobotní ráno a zaplať pánu už přišel na věr. Na kafříka. Pojď domů. Právě v klidu. Je pěkný. Pěknýho kapra bych taky docela chtěl. Obr kapr. To je furt ten kapr. Obr kapr. Nečeká mě zabral. Jo. Já dám pro dostu ráno a důvod ráno. Čekám, tě ohodí ještě. To jo, ne. Ty ani nezvedneš, viď? Už jsme hodili. Chytrej, kapr, chytrej. Ahoj. Ty jsi nám ani neukázal. Takovej jsem já. Když to je malá ryba, tak ho pustím hned. Jo. Dobře. Taková čtyřicítka, no. A jak to měl víc, já, no, dobře. No. Padesátka. Tak zabral jasek. Jede pomalu. Tak už není zas tak slabý. Hele, jak se říznul. No, zalepíme.
No, já mi povolím, já mi to nechcete. Teď se ho budeme budovat, ne? Jsme tady kusali. To bylo rychlý. Tady je to torpédo místní. Budu se fotit. Na feede. Je to možný, že by to ještě jelo. To jsme vlastně povolili. No, vy se ani neslavím. Vyvyklá háček. Něco je v hlubině. Teď už jo. Cože? Na kapřivce? Jo. Tak ho půjdu vody rychle. Dostane infarkt. Vypadal navíc než na 122. Na 120? Na 102? Teda na 102. Buďme. 102 to už bych měl rekord. Ale už ho tady něco většího napadlo. Tady máme výčepního. No ty, tahej ty. Rybáři. Teď určitě neznáte. Tady máme někde rybu. Je, tak co to je? Co to je? Co zvědavej, kapr? Pěkné. To není velká ryba. Je zamazaný. Jo. Je zamotaný. Ale pěkný. Pěkný. Pěkná. Pěkná ryba. Musím opět konstatovat, pánové. 50 cm. Pěkný. 29 kg. Jo. No, Kubo. Není špatnej. Na osobák to tady není. Tohle nebude osobáček, ale... Rozhodně to je krásná ryba. Do
říká, že není.